den. Dneska je další kolo jednání mandátového imunitního výboru. Já jenom pro krátkost připomenu, není to jednání, které bych vyvolal já osobně, ale vyvolal ho ministr Kalousek tím, že si stěžoval na mé údajné, řekněme, nevhodné výroky na jeho adresu, které měly zaznít v průběhu poslanecké sněmovny. Já bych chtěl připomenout, že pan Kalousek tedy inicioval tuto věc, má pocit, že ta slova, které jsem vyslovil jako určité podezření z toho, že vystupoval pod vlivem alkoholu, že se ho dotkla a chce po mandátovém a imunitním výboru, aby mě nějakým způsobem potrestal. Je to po mém soudu dost kuriózní a bizarní od člověka, jako je pan Kalousek, který se dlouhodobě chová, jako o svého času jsem řekl o panu Topolánkovi, který ukazoval ten vztyčený prostředník ve sněmovně, a tedy nejenom celé sněmovně, ale celému národu, tak jsem řekl, že vlastně jakýsi nekorunovaný král hulvátů, tak pan Kalousek z tohoto pohledu by mohl být nekorunovaným císařem všech hulvátů. A já to samozřejmě mandátovému a imunitnímu výboru jasně dokladuji a vám tady přesně předám ty důkazy, které předávám příslušnému výboru, aby se s nimi seznámil. Na začátku bych si dovolil pustit několik krátkých videí s panem Kalouskem, z kterých je jednoznačně jasné, jaké sprosté hulvácké výrazy běžně používá vůči kolegům, vůči občanům, vůči dalším politikům. Takže prosím o tu prezentaci. Nemohl bych napsat Žižkovskému hovnu? Jak známo, já jsem člověk bez myšlenek. Vy jste sice pěkný kokoti, ale furt jste sympatičtější. My jsme kokoti, jo. Jste kokoti. To takhle vůbec není postavený. Já myslím, že jo. Chceš ještě... No já nechci děkuji. Já bych chtěl... Kokot Mirek, jo. Byl jeden ze zakladatelů. Chceš to s velkým kou nebo malým kou? 25. No. David Kokot. David Kokot. A chceš jako kokotskýmu hovnou nebo... Jo. Kokotskému hovnu. Ne. Davidskému hovnu. Davidskému. Konopí je lék. Politika je úplně. Ne, to není. Pánové a dámy, bylo mi ctí. Naschled. Při vědomí toho, co se tady odehrálo, při vědomí komplikovaného konsenzu, ke kterému došlo v úřednické vládě, kde sociální demokracie má polovinu, při vědomí úcty a respektu dohody a konsenzu, kterému došlo na půdě Rady sociální hospodářské, Rady sociální hospodářské dohody, na půdě tripartity, při vědomí výroků zaměstnavatelů i zaměstnanců předsedy odborů pana Milana Štěcha, se ptám, zda pozměňující návrhy vůči kompromisu Fischerovy vlády jsou skutečně zdravým projevem parlamentní demokracie, a nebo jenom nepokorou a zpupností někoho, kdo sice odmítl převzít politickou odpovědnost a za žádnou cenu ji před svými voliči nechce nést, na druhou stranu dupe nožičkou a říká přesto přeze všechno, já chci mít to poslední slovo. A bude to podle mě. A varuji před tím, abychom přistoupili na tento styl politiky. A dovolím si položit řečnickou otázku, zda opravdu tato sněmovna chce být rukojmím zbytnělého ega z kolotočářsko-vexláckého prostředí, anebo zda jednoznačně odmítne tyto praktiky a přijme odpovědnost za osud České republiky. Prosím, abychom nevnímali pozměňující návrhy k této zásadní a společensky vydiskutované normě
jako vexl z Matějské pouti, kdy si dva říkají, já tě pustím zadarmo na centrifugu a pak ti za to koupím busta s tuplovanou hořčicí. Oba dva vyděláme a pouť bude spokojena. Najdeme prosím tu odvahu říct, že na tu centrifugu i na toho busta s tuplovanou hořčicí prostě nemáme peníze, protože bychom si na to museli půjčit. A najdeme odvahu říct, že tady zastupujeme zájmy České republiky. Nikoliv zájmy té či oné partikulární lobby, ať už jí vyjadřuje ta či ona partaj, či ta, či ona profesor. Je nepochybné, že pokud většina této sněmovny se rozhodne mít to poslední slovo, přestože většina této sněmovny odmítá odpovědnost, přestože se rozhodne mít to poslední slovo, tak to poslední slovo hold mít bude. Otázka je, a to už není otázka pro nás, ale spíše pro voliče, zda to bude poslední slovo správné. Já osobně jsem přesvědčen, že potom všem, co v letošním roce poslanecká sněmovna předvedla, je tváří v tvář návrhu Fischerovy vlády to nejlepší, co může udělat pro Českou republiku, s úctou a pokorou k odvaze s těm, kteří rozhodovali před námi, to podpořit a držet hubu. Děkuji za pozornost. Ale možná členové některých jiných stran, třeba i KDU-ČSL, kdo ví, nejsou příliš nadšeni z vzniku vaší strany. Dokonce nevím, jestli to víte, dnes na internetu se objevila jakási strana HOP 09. Ty se s Alice dívala na tu internetovou stránku. Jak to tam bylo? www.hop09 a ta si vyloženě dělá legraci z toho dnešního sněmu, paroduje ho. A možná to tak vypadá, že to jsou třeba někteří vaši političní konkurenti, kteří to píší. Nevím, jestli jste to viděl, tu stránku. Já jsem o tom slyšel, já nepochybuji o tom, že podobné hlouposti může dělat pouze Petr Dimun, který kdysi dělal černou práci pro Unii svobody, dnes ji dělá pro pana Paroubka. Kdyby... Máte proto nějaké důkazy, protože pan Dimun tady není, aby se mohl bránit takovéhlemu navříšení? Tak no, ať mě žaluje. To. Já jsem přesvědčen, že to dělá Petr Dimun, protože je to tak hloupé, že to mohou dělat pouze spolupracovníci Petra Paroubka. Je to tak hloupé, že to mohou dělat pouze spolupracovníci Jiřího Paroubka a nejbližší spolupracovník v podobných hloupostech je pan Dimun. Pokud by mu mé vyjádření nevyhovovalo, ať mě žaluje, a zkusíme si to prokázat. Já doufám, že to neudělá. Jenom mi řekněte, proč by to, co by to přineslo ČSSD, že by podle vás měla být právě za touhle legrací? Upřímně řečeno, mám spoustu informací o tom, že lokajové Jiřího Paroubka dělají všechno pro to, aby se snažili nosit do redakcí co nejčernější informace o TOP 09. Upřímně řečeno, směju se tomu. A protože se tomu směju, tak to říkám i upřímně. Říkám to upřímně, protože to vím. A vím to proto, protože Praha je malá. Vždycky se v té redakci najde někdo, kdo mi to řekne. Nemohl bych napsat Žižkovskému hovnu? To už bychom se opakovali. Takže tady jste viděli jasné důkazy, řekněme, z poslední doby, z několika posledních měsíců a let, kdy je to celkem typické. Já jsem přesvědčen, že všechny tyto tři záznamy jsou záznamy, kdy pan Kalousek nebyl ve střízlivém stavu. Nejvíc to bylo vidět na tom posledním, kde měl i jasně setřelou řeč, což je jednoznačná známka skutečně vyšší hladiny alkoholu. Mně osobně, a teď hovořím jako lékař, a jsem o tom 100% přesvědčen, že mně osobně pan Kalousek díky tomu, jak se chová, připadá, že se nechová ve stavu střízlivém, ale že naopak jeví známky opilosti, případně vlivu nějaké jiné psychotropní látky, nežli je
alkohol. Za tímto svým názorem si jednoznačně stojím. Není to názor politika, je to názor lékaře. Obdobně opilých lidí jsem viděl, vyšetřoval a ošetřoval za svoji lékařskou kariéru. Troufnu si říct, že ne desítky, ale spíše stovky. Na závěr, aby mě bylo dobře rozuměno, v žádném případě nejsem zastánce nějaké stoprocentní abstinence. Dokonce bych chtěl tady připomenout, že výkon mandátu poslance není zaměstnání. Ono se to někdy trochu směšuje a říká se, poslanci jsou v práci, poslanci jsou v zaměstnání. Výkon mandátu ministra, poslance, senátora, hejtmana není zaměstnání, protože se neřídí zákoníkem práce. Poslanec, senátor, minister, hejtman nemá žádnou dovolenou ze zákona, nemá žádnou dvouměsíční výpovědní lhůtu, nemá žádné další věci, ať výhody či nevýhody plynoucí ze zaměstnaneckého poměru. Je to mandát vznikající dnem zvolení a končícím dnem uplynutí volebního období. Tento mandát vykonáváte 24 hodin denně. Více samozřejmě či méně. Někdo nejvíc ho vykonává v noci, když spí. To udělá taky většinou nejvíc práce ze svého mandátu. Ale znamená to, že je i možné, aby i poslanci, i senátoři v míře nevelké požívali alkoholické nápoje i během jednání třeba poslanecké sněmovny. Já například jsem i zastánce toho, že je možné umožnit mírnou hladinu alkoholu i při řízení z lékařského hlediska do nějakých 0,3 promile. To nemá vliv na chování a jednání člověka. To znamená, nejsem žádný puritán ani, řekněme, militantní bojovník za maximální abstinenci a prohibici v rámci prostě zákonodárných a vládních sborů v České republice. Na druhou stranu, myslím si, že každý by měl znát svoji míru a pan Kalousek zjevně ji nezná. A to už není u něho mírné užívání alkoholických nápojů, ale to je nadměrné užívání alkoholických nápojů. A bude taky zajímavé, pokud mě mandátový a imunitní výbor nějakým způsobem odsoudí k té omluvě, tak za co se vlastně budu panu Kalouskovi omlouvat? Mám se mu omluvit, že já jako lékař jsem nabyl dojmu, že je opilý? Mám se mu omluvit za to, že jsem mu doporučil, aby tolik nepil? Mám se mu omluvit za to, že jsem mu doporučil, aby nepil alkoholické nápoje, protože to škodí jeho zdraví? Takže ta omluva by měla znít asi tak, pane Kalousku, omlouvám se vám za svůj lékařský dojem a názor, že jste byl opilý, měl byste pít a pomáhá to vašemu zdraví? Takhle by asi měla znít ta omluva, protože já si nedovedu představit, jak se omlouvat za tu větu, kterou jsem vyslovil. To je opět další absurdita a je vidět, že pan Kalousek hodně přestřelil.